lidi, já vás vítám u dnešního videa. V dnešním videu budeme hrát Fortnite. Je to moje první video z Fortniteu, tak doufám, že se vám bude líbit. Musíme počkat. Budeme hrát solo, tak já se vám pak ozvu. No, zatím vám ukážu emoty. Moc dobré nemám, ale... No. Jdeme Battle Royale solo a... Tak uvidíte a pak ohodnotíte, jak jsem dobrý. Tak jo, už jsme ve hře a kdyby se divili, proč mi to někdy seká, tak je to kvůli tomu, že na mém počítači to má blbou grafiku. A já bych řekl, že bychom mohli letět do Planet Reels. Ono se to vždycky na chvilku sekne, nemyslete si, že je to můj kamerou, ale je to počítačem. Tak já už skočil. Tady. Jo. Teď snad dáme pár killů. Ale lidi, jestli v tomhle videu dám jeden kill, jeden like. Tak uvidíme, jestli nějaký kill vůbec dám. Ale podle mě jeden bych mohl dát. Nesekej se. No, tak zatím máme jeden. Tak jo, bude na tomhle videu jeden like. Musí být. Sem. Tamhle by měl být. Dobrá. Trochu se mi toto. Tak si jdeme asi tady. Dobrý. A týpeček. Jo, dobré. Naštěstí. Proč se mi to tak seká? Jo, můžu ten. Žilneme se. Jste viděli i životy. Jo, dobré. Teď hlavně štve to sekání, ale tak dá se to hrát. Pokud jste si na to zvykli, pak když vám ukážu třeba, jak míří snajperka. Tak ona ne... jako takhle trochu to míření jako... Mě to úplně jako nevadí, ale dá se to. Jako na to... Pak to mám ještě na jednom počítači a na tom je to lepší a na tom natočím možná další video. Takže jestli byste chtěli další video, tak musíte dát aspoň 100 lajků a bude další video. Chtěl najít týpka nějakýho, abych se mohl to pozabíjet. A jo, to není kamera. Tak nic. Přebijeme. Vezmeme náboje. 2 snajpy. Nevím, kam bych měl jít. Čestka.
Takhle já otvírám čestky. Možná když vám ukážu moje a je no dobré. Takže docela no jako zkouším to, teprve se to učím, takže moc mi to nejde. To je dobré, teďka jde vidět celá obrazovka. No, skoro celá. No, já nevím, co dělat. No, možná se půjdu kouknout sem. Jestli tam nikdo není. Já metkydy vezmu a všechno. Kde jsou všichni? Mě to nebaví, ježiš. Tady. Ne, blbě. A tady bych měl postavit V. Takhle. A V. Ne, tak ono to nefunguje. Dobré. Jsem zkoušel takovou tu věc, jak tam, jo, tamhle se bojuje. Až se mi to teďka přestane sekat. Jo, a chtěl bych poděkovat za těch, že jsme překročili hranici 10 lajků. O, někdo slyší. Tam. Ne, seklo se mi to. Tak vyzkoušíme dát ještě jednu hru. Jo, a napište do komentářů, jestli máte tenhle skin, já ho mám, protože to hraju už díl jak rok. Takže napište. Od jaký season a chapteru hrajete Fortnite. Tak. Nevím kam padat, to spadl bych třeba tady, takže tady možná. Ne, prosím, nesekej se. Mě to strašně štve. No jo, dobré, už je to v pohodě. Takže spadl bych semka. Možná pokud chcete udělat, když na tomhle videu bude 100 lajků, tak udělám video, kde za každý kill slyším FPS. To by mohlo být dobrý. Snad. Pokud mě mezi tím někdo nezabije. A teďka jedno. Teďka je hlavní, aby jsme vyhráli. Proč ne? Sekej se. Jo.
proč se to tamhle někoho slyší? Nevidím. Pojď. Jako, jim, když se mi to takhle seká. Dobré, mám. Takže zase, už tu máme 3 lajky. Z minulý hry 2, tady 1. Zvedá se nám to. Jo, ne, proč? Střílem. Jo, dobré. Týpečku si v háji. Já tě totálně sundám. No, proč se mi to zrovna musí sekat, když jdu do boje? Kde je? Skočíme tam. Teď musíme se jít. Teď. Pojď. Jo, další kill. Tenhle byl dobrý. A jo, mám level up. Ne, tohle. Nebo jo, možná jo. Na běhání je to blbý. Dobré, jsem tu. Mě zajímá, jestli se tu někde střílí. Ne. Uf. Jo, tamhle. Přebiju. Dobré, mám ho. Zde. Vezmu. Počkejte, jo, tady vezmu. Shotgunu. A to je dobré. Jo, pokud byste chtěli na tomhle kanále nějaký video z Robloxu, tak hraju i Roblox, ale ještě jsem ho netočil. Mohl bych točit s jedním youtuberem, jestli znáte, jmenuje se Metvo. A je docela dobrý, takže pokud budete chtít, tak to napište do komentářů. No, já bych možná šel do zóny. Jo, třeba vidíte prostě průhledný strom. Už dobré.
No jako, ty kola. A nikdo ne. Mluvám se, že moc nemluvím. Je to moje první video, v kterém mluvím. Tamhle. Tamhle. Dobré? Jo. Kde další? Tak v tomhle videu bude... No jako já nevím. Asi možná hodně lajků. Doufám, že jich bude víc než 2 kilů, ale to je na vás. Čekám, až mě někdo zabije. Ale to se asi nestane. Možná. Medkit. Tamhle týpeček. No tak to asi běžím za ním, ale podle mě on měl galaxii toho týpka. Vypadá, ten skin bych hodně chtěl, ale co nejde o skin. Ne. No jako? Jde. Spadl. Jo. Tady je. Jo. Tak pustím, aby sem šli lidi. Tamhle se střílí. Ne. Dobré, další. Ne. Dobré, další. Já nevím, no, asi jo, možná si to vezmu. A
místo tohle. Tohle je moje oblíbené. Ne. Snipe, kde? Ne. Ach jo. Tak jo lidi, tohle by bylo všechno z dnešního videa. Já doufám, že se vám tohle video líbilo. Pro další video dejte 100 lajků. A nezapomeň dát odběr a like. Tak ahoj.